Pojďte si se mnou udělat hrníček s potiskem. Nejdřív musíme nahřát termolis, včetně hrnku, ten se nesmí nahřívat samostatně, na nějakých 185 až 190 stupňů. Hrníček, který budeme tisknout, tak jsme vytiskli speciální sublimační ingoustem. Tak, teďka jsme si to tady nalepili na hrníček a můžeme ho dát do termolisu. Tak, hrnek šoupneme do termolisu. Zavřeme a spustíme na 160 vteřin. Když uběhne 160 vteřin, mrkněte na nějaký naše hrnky. Úsměv je zdarma, ale já zdarma nepracuju. Vtipný hrnek pro vystresovanou matku. Drzý hrnek pro drzého fotra. Taky máme golfové hrníčky. Takhle hezkýho golfového meďánka. Tak zapečení je hotový. Hrnek vyndáme a počkáme, až vychladne. Hrníček nám vystydnul. Teď už stačí jenom odlepit papír. Tak. A co na něj říkáte? Takovejhle golfový hrníček na přání. A pokud se vám to líbilo, tak víc najdete na plnýhrnek.cz.